Vítám vás u dalšího zpravodajského týdeníku televize Odra. Zastupitelé města v prosinci schválili městský rozpočet na rok 2021. Vzhledem ke zrušení superhrubé mzdy je však možné, že začátkem roku dojde k jeho úpravě. Mezi plánovanými akcemi na příští rok je rekonstrukce školních kuchyní a také výstavba nového poldru. V letošním roce se muselo kvůli koronaviru škrkat i v městském rozpočtu. Z toho důvodu město na jaře rozhodlo o snížení daňových příjmů o 30 milionů korun. Musely také být zrušeny některé plánované akce, které se týkaly zejména údržby majetku města. V rámci investic studentka letos využívala hlavně cizích zdrojů. Co se týče toho vývoje, tak ten byl v průběhu toho roku letošního relativně solidní a v podstatě, co se týče příjmů, tak v tuto chvíli odhadujeme, že příjmy budou zhruba nějakých 4 až 5 milionů pod úrovní příjmů roku 2018 pro město Studénka a tím pádem si myslím, že ta situace je o malinko lepší, než jsme odhadovali na tom jaře. 3. prosince zastupitelé schválili rozpočet města na rok 2021. Ještě týden předtím se zúčastnili semináře, který byl na toto téma zaměřen. A co se týče rozpočtu na rok 2021, tak tam počítáme zatím s vyrovnaným rozpočtem, to znamená 201 milionů na straně příjmů, 201 milionů na straně výdajů, s tím, že u daňových příjmů očekáváme příjmy zhruba na úrovni 145 milionů korun, což je někde, řekněme, na úrovni toho, co, jaká bude skutečnost, nebo o něco málo vyšší skutečnost letošního roku, takže jsme trošičku optimističtí. Nicméně uvidíme, co přinese finální výpočet po té, co vláda stanoví dopady zrušení superhrubé mzdy do rozpočtu měst a obcí. Tam budeme pravděpodobně nuceni hned někdy z kraje roku, někdy leden, únor, zřejmě dělat některé úpravy v rozpočtu a samozřejmě upřesňovat, které akce realizovat budeme a které realizovat nebudeme. Největší akcí, kterou město na příští rok plánuje, je dlouho očekávaná rekonstrukce školních kuchyní. Ta bude probíhat na základních školách Františka kardinála Tomáška a Sjednocení. Cena je odhadována na zhruba 40 milionů korun. V tuto chvíli již probíhá zadávací řízení, kdy hledáme dodavatele, nicméně objevují se některé problémy, popřípadě připomínky k této zadávací dokumentaci ze strany potenciálních dodavatelů a ty musíme samozřejmě řešit společně se zadavatelem, takže se nám trošku prodlužuje ten termín výběru toho zhotovitele, nicméně předpokládáme, že koncem ledna budeme mít vybraného zhotovitele tak, aby v průběhu těch letních měsíců, možná i jarních, uvidíme, jak to bude se situací v České republice, takže bychom tyhle kuchyně opravdu zrekonstruovali. Předpokládáme také realizaci protipovodňového poldru v lokalitě na Trávníkách, kde už v podstatě očekáváme pouze formální rozhodnutí o poskytnutí dotace ze strany Ministerstva životního prostředí, takže pokud tomu tak dojde, tak bychom někdy ve druhé polovině příštího roku mohli začít se stavbou protipovodňového poldru. Dále chceme dokončit jednoznačně hned z kraje jarních měsíců cyklostezku do Nové Horky, plus ještě energetická opatření na budově bývalé školy tovární, takže tohle bychom rádi zrealizovali. Plus tam máme samozřejmě desítky drobných akcí a drobných oprav na majetku města. Mezi dalšími velkými akcemi, které se na příští rok chystají, je také příprava obnovy zeleně ve městě. Stará rolba, která se nacházela na zimním stadionu, byla v prosinci vyměněna za novou. Ta původní sloužila už 13 let a její další provoz vyžadoval opravy, které byly ke své ceně a stáří stroje nerentabilní. Novinka má zajistit také lepší kvalitu ledu. Zimní stadion ve Studénce v minulém týdnu získal novou rolbu. Ta dorazila v pondělí 14. prosince a nahradila tu původní. Ta byla v nevyhovujícím stavu a vyžadovala statisícové opravy. Jsem rád, že tu dnes stojím před novou rolbou. Dlouho jsme o ní usilovali, nakonec se nám vše podařilo zrealizovat i díky rozhodnutí zastupitelstva. Koupili jsme novou rolbu, ta byla pořízena na leasing, to znamená, že by neměla zatížit velkou jednorázovou částkou náš rozpočet v příštím roce. Novou rolbu jsme opravdu potřebovali, bojovali jsme o ní 2 roky, vzhledem k tomu, že opravy té staré se neustále navyšovaly a přibývalo jich,
Měli jsme spočítáno, že v příštích dvou letech bychom do té staré rolby museli investovat nemalé prostředky. Už to prostě bylo nerentabilní, už by tam byly ty investice v řádech mnoha statisíců, které už vlastně by ani znamenaly to, že investujeme poměrně hodně peněz do starého vybavení. Stará rolba byla na zimním stadionu už 13 let a problémem byly také baterie. Jejíž články se musely často měnit. Druhé baterie, které v ní byly více než 7 let, to už pomalu jakoby ztrácely kapacitu, už se museli měnit jednotlivé články, které nám jakoby vždycky tu rolbu odstavili do té výměny. A už vlastně zvládala nějakých 8-9 úprav jakoby s odděnýma ušima, aby tím pádem víkendový provoz byl trošičku problém, kde třeba se dělá 15 úprav za den, tak už to pomalu měla problém zvládnout, protože se musel během dne dobíjet. Nová rolba je vybavena velkokapacitní baterií a jinou technologií akumulátoru, takže zvládne i 30 úprav ledové plochy. Díky ní by také mohla být i lepší kvalita ledu. Rolba vlastně ta nová ještě jako z další výhodu, kterou má, tak je proporcionální nanašení vody. Protože u té staré, pokud jste zpomalili, tak jste si museli zároveň ubrat i vlastně množství vody, které z ní teče, a pokud jste zrychlili, tak zase přidat, aby to zase jakoby dělalo souvislou stejnou vrstvu. A tady tahle vlastně podle té rychlosti přidává a ubírá i to množství vody, takže i ta kvalita ledu by tím pádem měla být o něco lepší. Nová rolba byla samozřejmě soutěžena veřejnou zakázkou, byla vysoutěžena cena 3 miliony 300 tisíc bez DPH. Stará rolba byla prodána, kdy ale bude ta nová moci vyrazit poprvé na let, jisté není. Vše záleží na tom, jak se bude vyvíjet pandemie koronaviru a kdy se bude moci opět ledovat. Upozorňujeme čtenáře, že v období vánočních svátků, konkrétně od 21. do 31. prosince, je uzavřena knihovna na sídlišti i na zámku. O provozu po novém roce vás budeme informovat. V době vánočních svátků bude omezen provoz městského úřadu. Pondělí 21. prosince je posledním pracovním dnem. Úřad tak můžete navštívit od 8 do 11.30 a od 12.30 do 17 hodin. 23. a 30. prosince funguje podatelna a v příštím roce můžete úřad poprvé navštívit 4. ledna v jeho provozních hodinách. Stále můžete soutěžit o nejkrásnější fotografii pro měsíc prosinec. O vítězi soutěže rozhodnou lajky na Facebooku. Svá díla můžete zasílat na mail tomaskova@sak.studenka.cz do 31. prosince. Tématem je zimní krása našeho města. Fotit tak můžete přírodu, domy nebo cokoliv jiného. Ještě před vánočními svátky proběhl poslední trénink aerobiku, který byl jedním z otevřených kroužků v rodinném centru. Dosud nacvičovali 2 týdny a za dodržení všech hygienických pravidel jsme se k ním přidali i s naší kamerou. Do tělocvičny se na čas mohly vrátit i děti, které v rodinném centru navštěvují lekce aerobiku. V omezeném počtu a menších skupinkách si před Vánoci a opětovným uzavřením užili poslední pohybový kurz. Takhle to z nás čeká poslední hodina. A můžeme ji mít díky tomu, že povolili tréninky, takže si ji užijeme určitě. A příští rok začínáme v lednu a doufám, že už všichni v plném počtu. Tréninky jsou různorodé. Po zopakování všech cviků děti nacvičují sestavy. Nejdříve ale probíhá rozcvička. Celkem se nácviku sestav účastní 6 větších dětí a 8 v nižší věkové kategorii. Díky opatření vlády není možné, aby děti trénovaly v plném počtu. Tak nejdřív se určitě zahřejeme, potom se protáhneme, dáme si určitě zase nějakou sestavičku a různé prvky v aerobiku. Bohužel si členové kroužku aerobiku letos moc neužili. Na začátku školního roku trénovali jen několik týdnů a pak se dle nařízení vlády nemohli scházet. Znovu mohl kroužek začít až na podzim. Letos jsme měli pár hodin v září, pak nám to tady zavřeli a začali jsme od listopadu, až tedy povolili. Poslední trénink dětí byl ve vánočním duchu. Krom vánočního stromečku nechyběly dárky a všechny děti přišly v oblečení s vánoční tématikou nebo v tradiční čepici. Aerobik je jeden z mála kurzů, který mohl být po krátkém rozvolnění v rodinném centru otevřen. To bylo z dnešního zpravodajského týdeníku vše. Těším se na vás příště. Na viděnou.